všechno to děláte jako kvůli setkání s diváky a to, když se prostě děje ten moment, tak to samozřejmě člověk prožívá hrozně intenzivně, tak bereme jako čest, že nás dramaturgie vybrala a to je jako perfektní místo tady. Přišlo mi, že to nějak jako vlastně funguje, no. Myslím, že to má nějaký emoční dopad, doufám, tak prostě přijďte za zážitkem do kina. Kolda Kaiser tam toho moc neřekne, ten scénář je vlastně jako velmi střídmej co do dialogů. Já jsem nádherně mlčel, mně se to podařilo, opravdu, ono to je nejtěžší totiž. Já samozřejmě by to měl každý vidět, aby viděl Oldu, tam je to požitek se na tebe dívat takhle. Je to krásný a je to nádherný. No, to nádher. Já se nemůžu takhle furt jezdit, mám na starosti skoro celý okres. Tak to se píšeme. Mávilo,